Fotbalisti nejsou tak hloupí, jak si většina lidí myslí. Některý náhodou umí používat hlavu. Řepa byl pro mě jako starší táta. Takhle se to dělá, mami. Díky němu jsem toho večera ochutnal svoje první pivo. A přísahal jsem si, že už se alkoholu nikdy nedotknu. No a až na pár uklouznutí... jsem to na 110% dodržel. Co je? Vítám vás u speciálního dílu, který se bude týkat filmu Vyšehrad. Tento film se stal pro mnohé hitem a neustále se mě ptáte, jaký to bylo natáčení, jak jsem prožíval natáčení, kde se to natáčelo. A já na základě těchto vašich dotazů jsem se rozhodl, že tenhle ten díl budu věnovat vám a na všechny otázky vám se budu snažit odpovědět. Nezapomeňte nás odbírat, aby vám neutekly všechny zajímavé a dlouhé videa. Tak jdeme na to. Kdo tě oslovil do filmu a rozmýšlel jsi si to? Tak oslovil mě samozřejmě Jakub Štáfek, je to můj dlouholetý kamarád. Měli jsme spoustu spolu sezení, než tady tenhle ten film proběh. A ještě navíc já jsem s Jakubem totiž točil ten seriál předtím, asi to je 3 roky dozadu, před tímhle filmem, než se vůbec uskutečnil. Takže nějaký zkušenosti jsem s tím měl, věděl jsem, do čeho jdu. A jak jsem poznal Jakuba, tak samozřejmě nebyl žádný problém. Rychle jsme se domluvili a jsem za to rád, že vlastně v tom filmu hraju a jsem součástí toho filmu. Jak už jsi říkal, ty jsi hrál i v seriálu Vyšehrad. Neměl jsi pak problém s tím, jak tě vykreslili ve scénáři? Určitě ne. Já si sám za sebe rád dělám legraci a myslím si, že to i ke mně patří. A to fotbalové prostředí samozřejmě je nějaký, nebudeme si nalhávat, že je trošku takový zkaženější. Kuba přesně vystihl tu náturu nebo to klima v tom českém fotbale. Samozřejmě některé postavy tam byly malinko přikrášlené, ale já si myslím, že tu roli, kterou jsem tam měl v tom seriálu, tak si myslím, že jsem obstál, že jsem vlastně si z toho udělal tu legraci, která byla na místě a já jsem to bral úplně v pohodě, takže já jsem s tímhle absolutně problém mám. Říkám, já si ze sebe rád udělám legraci, takže asi tak, no. Jaké bylo samotné natáčení filmu a kde jste to točili? Samotné natáčení bylo úžasné. Natáčeli jsme to na Václaváku v Goldfingeru. Malinko jsem se toho místa samozřejmě obával, protože spoustu lidí to má spojený, jakože to je nějaký nevěstinec, ale já bych jenom chtěl upozornit, že to je kabaret. Takže s tímhle si myslím, že pár lidí problém asi mělo, že to tam tyhle scény se natáčely. Já jsem si to strašně užíval, věděl jsem do čeho, jak opakuju, věděl jsem do čeho jdu. Úžasný prostředí, úžasný herci, bylo tam spoustu známých osobností, od hokejistů, z NHL až po fotbalisty, který já samozřejmě jsem rád na tomhle prapodivném místě poznal a potkal. Takže já jsem si to nahrál, nebo to natáčení opravdu užil a bylo to úžasný a jo, jsem za to rád. Jaký je Kuba Štáfek? Kuba je Kuba. Kuba je samozřejmě super kluk. Já samozřejmě, kdybych Kubu neznal, tak bych do těchto věcí nešel. Myslím si, že jsme na stejné notě, je to obrovský Sparťan, navíc to je velký bonus pro mě, ortodoxní si myslím, že Sparťan, chováme k sobě vzájemnou takovou úctu a je to kluk, který se opravdu s ničím nemaže, je to i vidět teďka, že se dal vlastně na bojové umění, na MMA, kde měl opravdu dobrý zápasy a ještě doufám, že ho čeká spoustu dobrých a vítězných zápasů. Přesně to vyzařuje tu jeho povahu, že to je prostě běc, který je to srdcař, je urputnej, do čeho se pustí, tak prakticky mu paradoxně všechno vyjde. Ale je to tím, že on vlastně se s tím nemaže, bere to tak, jak to je, jak to přijde, tak to je. A rozhodlo to moje účinkování, jak v tom seriálu, tak v tomhletom filmu, o tom, že se s Kubou dobře známe a rád jsem to pro ně udělal. Jsou fotbalisti opravdu takový idioti, jak se ukazuje ve filmu Vyšehrad? A tak fotbalisti samozřejmě nejsou idioti, nejsou to žádní inženýři, samozřejmě to je taky pravda. Pár mezi náma byli študovaní, byli tam i vysokoškoláci samozřejmě. Ale musíš to brát tenhle film trošku s takovou nadsázkou, jakože z toho fotbalového celkového prostředí, jak to tady funguje. Kuba se i ti sám netají, že to je trošičku přiškrcený za koule v tom smyslu, že prakticky si dělá legraci on sám ze sebe, jo? Když to tak ty lidi na to jako by se měli podívat, tak on si dělá vlastně sám ze sebe, že je tam za totálního debila, kreténa, blba, který prakticky byl ve Spartě, byl vyhozen a jednoho dali na
na Vyšehrad a tam jako má najednou dokazovat, že to je ten fotbalista, ten Spartan, který ho neoprávněně vyhodili na Vyšehrad, ale tam přesně ukazuje tu povahu toho českého fotbalisty, že si myslí, že ze Sparty najednou se s něho všichni posterou a v tom Vyšehradě mu budou, já nevím co, ale přesně, myslím si, že on si hlavně udělal legraci sám ze sebe a tomu asi tomu fotbalu a k tomu prostředí to patří, no já proto jsem i do toho šel, protože to prostředí znám, jo, to fotbalový a vím, jak to funguje, ale že by všichni fotbalisti byli pitonci, to si fakt nemyslím. Kdyby si měl říct českýho fotbalistu, který je nejpodobnější a byl předlohou pro Laviho, kdo by to byl? Kdo by to byl? To je dobrá otázka. Já si myslím, že předlohu si myslím, že neměl, jo, že opravdu hrál toho Laviho, jo, že a komu se teda Lavi nejvíc podobá? Komu se nejvíc podobá Lavi? Takový trotl a blb, tyva, já jsem takovýho blba jakoby, asi nezažil útočníka, no. Já nechci nikoho urazit, jo, ale říkám, Lavi je jedinečný, jo, proto je to Lavi a nenapadá mě, že by vyložený měl nějaký mustr nějakého fotbalistu a řekl, tak hele, tohle byl blb, tak podle něj pojedu, jo, a ušiju to na míru na něj, jakoby byl. Já takovýho opravdu blba neznám, on je unikát, Lavi je prostě unikát. Ale lidi spekulovali o tom, že Lavi je prostě limberský. Co si o tom ty myslíš? A tak možná malinko si z toho Limby jakoby vzal, jo? Možná z toho takového démonského života, protože Limba měl taky svý období a kdo ho neměl. Že jo? Měl takový období, měl nějaký bouračky v autě a ukazoval ten volant a prostě tyhle ty věci. Jo? Ale Limba nebyl hloupej fotbalista a není hloupej fotbalista. Není to hloupej, já ho znám osobně. A znám Limbu, takže nemůžu říct, že vyloženě to je předloha jakoby Laviho, jo. Ale samozřejmě malinko si z něho vzal a trošku se nechal jakoby inspirovat. Ale spíš si myslím, že to bylo natrus, protože vím, že Kuba se s Limbou moc nemusí, že se nemají rádi, jo. Že tam byly nějaké roztržky a nějaký taškařice i přes média. Takže malinko mu to tímhle Kuba vrátil v tom filmu a malinko si z toho jakoby vytáhl z toho Limbyho, ale jinak jako nemyslím si, že by byl vyložený nějaký trotl, blb, podle kterého by jako byla vyhrál. Byl jsi někdy v bordelu, když jsi tam zaučoval Laviho? Musím opravit. Znovu opakuju, Goldfinger není bordel, je to kabaret. Jo, jsou to tanečnice, který vypadají hezky, je to tam hezký prostředí a já věřím, že spoustu kluků tam byli se podívat. Kdo říká, že ne, tak lže samozřejmě. Byli tam. Ale bordel to samozřejmě není, ale já jsem nebyl typ, který by chodil do bordelu. Mně přišlo až ponižující, abych si za tyhle věci nechával platit. Ale bylo to pro mě nové prostředí, hezké, musím se přiznat, bylo to hezké prostředí, byly tam hezký tanečnice, chápu, proč tam ti kluci chodí, já samozřejmě tomu fandím, nemám s tím absolutně žádný problém. Jenom mě malinko zarazilo, že já jsem Laviho zaučoval bordelu, ale říkám, je to kabaret, ale jako jo, asi jo, na tu dobu, asi se to, možná se to i o mě psalo v tu dobu, nevím, ale já určitě tyhle věci jsem nepraktikoval a určitě jsem si za sex nemusel platit. Jak se ti líbí Lavi jako hráč? Lavi, samozřejmě jako hráč je výborný, ale Jakub Štáfek jako fotbalista je vynikající. Já měl možnost toho jednou vidět, hrál výborně, dokonce můj spoluhráč Červených Janovicích, to byl jeho bývalý spoluhráč, Jakuba Štávka na Vyšehradě, hráli spolu asi jeden, dva zápasy a Kubovi to velmi dobře šlo, takže já si myslím, že kdyby skončil s herectvím, tak by klidně mohl hrát, anebo možná se živit tím fotbalem, samozřejmě ne na té nejvyšší úrovni, ale tu druhou ligu by mohl hrát úplně s přehledem. Jsou fotbalisti, který znáš a tenhle film oni kritizujou? Jsou nějaký takový v Čechách? Samozřejmě, asi tenhle film nebude pro každýho zkousnutelný z těch hráčů. Některý ohlasy jsem samozřejmě zaregistroval, že některý fotbalisti byli trošku dočený, bylo jim šáhnuto na jejich ego, ale právě nebudu je jmenovat, kterých se to dotklo, ty tam ani nehráli samozřejmě, tak možná proto byli trošku uražený, že nedostali tu šanci hrát v tom filmu a potažmo ani v tom seriálu předtím. Jsou takový, ano, může se to
dotknout některých fotbalistů, ale když se na to podíváš a vlastně nadneseně se na to jakoby trošku povzneseš se na ten film a na ten seriál, který probíhal už 2 roky nebo 3 roky předtím, tak vlastně se to musí smát a je to vlastně komedie, která by měla ty lidi pobavit a kdo trošku zná ty poměry českým fotbale, tak si každý udělá obrázek sám, ale znovu opakuju, fotbalisti nejsou blbové, nejsou to debilové, jsou to normální lidi, akorát malinko nežijou v té normální klasické realitě, jako v uvozovkách normální lidi, protože mají jiný samozřejmě povinnosti, žijou v takové bublině, který nežijou ty normální lidi v uvozovkách, takže to je možná tím, ale ta chiméra byla udělána tím, že fotbalisti jsou prostě blbové, neumějí nic, neumějí zaplatit složenky, umějí akorát se nagelovat, umějí rád fotbal a musí mít nějaký řád, ale to samozřejmě neplatí. Měl by Lavi na Premier League? Lavi, jak se to tváří v tom filmu, tak asi jo, a on si myslí, že má asi na Premier League, ale realita asi bude jiná, proto asi z určitých důvodů ho ze Sparty zasadili a dali ho na Vyšehrad. Nemyslím si, že ho tam dali, protože by na to fotbalově neměl, ale má určitý jako problémy, životospráva a mejdánky a prostě život vedl trošku jiný, než by měl vést jako profesionální fotbalista, ale troufnu si říct, že na Premier League by neměl, protože já můžu sám teďka v hodnotě, protože já měl tu čest hrát tu Premier League, takže si myslím, že asi Lavi by tam šanci neměl. Teď trochu upustíme od filmu Vyšehrad a vrátíme se zpátky k seriálu. Bylo tam pár dobrých hlášek a mě by zajímalo tvoje reakce na ně. Já ti tady nějaký přečtu. Mě vyhodí ze Sparty, aby udělali místo pro Rosu, pan skleněnej, porcelánový panáček? Na tohle ti samozřejmě odpovím ještě tady na YouTube, ale zbytek otázek nebo zbytek hlášek uděláme na Hero Hero, kde se na vás už těším. Samozřejmě, je to braný tak, že chápu, co ti myslí Lavi. Rosa měl vždycky samozřejmě problémy se zdravím, mířil asi na tohle, a tak proto asi tyhle ty hlášky tam byly. Samozřejmě Rosický za to nemůže, že zdravotně nebyl na tom tak, jak byl. Možná ta jeho kariéra by se odvíjela úplně někde jinde, kdyby byl zdravotně v pořádku. Ale rozumím tomu, myslím si, že Rosa z toho trošičku byl nasraný, ale taky hrál v tom filmu, takže si myslím, že si to vyříkali. Ale to k tomu patří, jo, v pohodě, já s tím nemám, já bych to neřekl líp, jo, takže Lavi měl pravdu, ano. Tak, máme tady poslední otázku. Dokázal bys ubránit Laviho, když jsi jeden z nejlepších obránců historie? No tak samozřejmě, že bych dokonce ubránil Laviho, to je jasný, to je taková otázka debilní, jako, to je snad každému jasný, že bych ho ubránil, že jo? Já bych věděl, jak na něj, jo? Stačilo by ho štípnout, malinko mu tam zajet, on byl jako trošku lehtivější. Namazal bych si ho na chleba, ještě bych se mu vysmál a možná už by se nevrátil zpátky na Spartu a zůstal by v tom Vyšehradě, jo? Takže já si myslím, že bych ho úplně, jako bych ho přejel jak parní válec a ještě bych ho strapnil a podle mě by po tom zápase by skončil s fotbalem, s jeho náturou Laviho, by byl nasranej, zase by to viděl někde jinde, zase by hledal problém někde jinde, proč mu to nevyšlo, proč nedal gól, proč se přes země neprosadil, jo, takže to je celý Lavi a říkám, na tyhle hráče já jsem se vždycky těšil, takový ty mistry světa Amuleta, jo, který měli spoustu keců, pak na hřišti kňourali a byli jak ženy, plakali tam, takže já jsem to miloval, tyhle Lavický, takže super, no. Já bych rád si to s Lavim rozdal na hřišti, ale bohužel už to nejde. Ale pár takových Lavických jsem potkal na hřišti a ze zlou se potáceli. Já. Dát na holku ty barcelonský dres, ty vole, ze zádu ji tam klátit, ty vole. Kdybych já tady tyhle věci, tak já bych možná dal tu holku do Slávistického. Ve filmu ještě zaznělo, kdo půjčuje Řepkovi.